Dobrý večer. Tak my vás zde vítáme na tom ročníku, který není jubilejní, ale je pouze desátý. A... Poslední dobou pracuju rád jenom s bílou variací. A pak mě došlo, že vlastně to, co mě zajímá, je spíš takový ten světelný obraz. Takováhle šajna, jako vlastně ten součet těch zářících ploch, výsledný tvar, co nejvíc zářící. Tohle je vlastně veškerá skrumáž, koncentrace, takže tady je vlastně archiv. Tady je suterén a na konviktu jsou vlastně rozdělený do těch jednotlivých dalších. Jedno je nějaká lavice, jedno je vlastně aparát na hlavu. A kouzelná skříňka, která vychází z pokusu Jana Evangelisty Purkyňaho. Já vám děkuju, vítám vás tady. Trošku netradiční projekce, která potřebuje malý úvod, malý návod, jak vlastně k tomu přistoupit. Nepůjde o to, že bych vám pouštěl nějaký svůj film, ale každý z vás uvidíte svůj vlastní film. Ona je vyloženě pasivní a je natolik determinovaná svou krásou, která tedy je důležitou hodnotou, že tedy zemře a pak je tedy jako uchvácena nějakým jako mužem, který si kam si odveze. Takhle jsem potom začal pracovat na postavách, které dělali animátoři, pak nějaký ty pozadí, což dělali pozadíáři. A vlastně pak takhle jsem tohle je vlastně výsledek, takové jako nějaká moje představa. Výsledkem byl tedy první rotoskopický snímek, který vykazoval velkou míru pohybové věrohodnosti. Tak pořád to tady všude kolem nás musí být. No a to bylo vlastně to potvrzení velkého třesku, že celý vesmír i v naší blízkosti tady vlastně je pořád proplněný tady s tou energií. Divák pravděpodobně odejde jindy, než ten film skončí. Bez toho to nemá smysl. Na některých představeních potom ještě zkoušíme před začátkem a ty lidi, co prostě nevědí, tak je posíláme pryč, tak je škoda, abyste nemuseli jít pryč. Kestet ben!
Volt az Ige, és az Ige, az Istenel volt, és az Ige, az Istenel volt. A projekční plochou jim není pouze filmové plátno, ale i lidská sítnice. Ačkoliv to může znít domýšlivě, troufám si tvrdit, že opětovným průzkumem základních principů pohyblivého obrazu a jejich názorným předváděním pracuji na zcela novém pojetí kinematografie. To znamená, že bylo to oproštěno od strukturní části, to znamená, že tam byla čistě část barev. Takže ta masturbace tenkrát, ta samohana, vadila proto, že existovala představa biologická o těle jako uzavřeném seberegulujícím se systému, který by se mohl vyčerpat předčasnou ztrátou tělesných tekutin. Pokud by tam šlo o sperma a lékaři hovořili o spermatické ekonomii.